5. 5. 5. Peť. Peť. Страны и языки. Země a jazyky. Země a jazyky. Krajiny a jazyky. Krajiny a jazyky. Джон из Лондона. John je z Londýna. John je z Londýna. John je z Londýna. John je z Londýna. Лондон находится в Великобритании. Londýn leží ve Velké Británii. Londýn leží ve Velké Británii. Londýn je vo Veľkej Británii. Londýn je vo Veľkej Británii. Он говорит по-английски. On mluví anglicky. On mluví anglicky. Hovorí po anglicky. Hovorí po anglicky. Мария из Мадрида. Maria je z Madridu. Maria je z Madridu. Mária je z Madridu. Mária je z Madridu. Мадрид находится в Испании. Madrid leží ve Španělsku. Madrid leží ve Španělsku. Madrid je v Španělsku. Madrid je v Španělsku. Она говорит по-испански. Ona mluví španělsky. Ona mluví španělsky. Hovorí po španělsky. Hovorí po španělsky. Петер и Марта из Берлина. Petr a Marta jsou z Berlína. Petr a Marta jsou z Berlína. Peter a Marta jsou z Berlína. Peter a Marta jsou z Berlína. Берлин находится в Германии. Berlín leží v Německu. Berlín leží v Německu. Berlín je v Německu. Berlín je v Německu. Вы оба говорите по-немецки? Mluvíte oba německy? Mluvíte obě německy? Mluvíte oba německy? Mluvíte obě německy? Hovoríte obaja po německy? Hovoríte obaja po německy? Лондон – это столица. Londýn je hlavní město. Londýn je hlavní město. Londýn je hlavné město. Londýn je hlavné město. Мадрид и Берлин – тоже столицы. Madrid a Berlín jsou také hlavní města. Madrid a Berlín jsou také hlavní města. Madrid a Berlín jsou tiež hlavné města. Madrid a Berlín jsou tiež hlavné města. Столицы большие и шумные. Hlavní města jsou velká a hlučná. Hlavní města jsou velká a hlučná. Hlavné města jsou veľké a hlučné. Hlavné města jsou veľké a hlučné. Франция находится в Европе. Francie leží v Evropě. Francie leží v Evropě. Francúzsko sa nachádza v Európe. Francúzsko sa nachádza v Európe. Египет находится в Африке. Egypt leží v Africe. Egypt leží v Africe. Egypt sa nachádza v Afrike. Egypt sa nachádza v Afrike. Япония находится в Азии. Japonsko leží v Asii. Japonsko leží v Asii. Japonsko sa nachádza v Ázii. Japonsko sa nachádza v Ázii. Канада находится в Северной Америке. Kanada leží v Severní Americe. Kanada leží v Severní Americe. Kanada sa nachádza v Severnej Amerike. Kanada sa nachádza v Severnej Amerike. Панама находится в Центральной Америке. Panama leží ve Střední Americe. Panama leží ve Střední Americe. Panama sa nachádza v Strednej Amerike.
Panama sa nachádza v Strednej Amerike. Бразилия находится в Южной Америке. Brazílie leží v Jižní Americe. Brazílie leží v Jižní Americe. Brazília sa nachádza v Južnej Amerike. Brazília sa nachádza v Južnej Amerike.